Má ti celý vůz. Dveře stačí lehce přivzít podle návodu. Zapadnou sami. Prosím tě, při opakovaném startování nechávej aspoň takové 15-sekundové intervaly. Nebo zničí baterku. To přechlastaný. Omylem jsem nechala vytažený cucák. Říká se sikič. Já tomu říkám cucák, protože to nacucává benzín. No vidíš. A on je to ovládací táhlo sytíče, kterým se obohacuje směs v karburaci. Víš co? Sedni si za to sám. Ne, ne, já jsem ti včera říkal, že po požití alkoholických nápojů za volant nesednu. Ty chlastáš, já se mám trápit s tím křápem. Formuluj přesně. To není křáp, ale autotrabant. Já se nenasával. Podle vyhlášky stačí pouhé požití alkoholických nápojů. Sedni si. Vymáčni spojku. Nemla těma dveřma. Vymáčni spojku. Zařad první převodový stupeň, nastav si rozběhový plyn, je to asi tak třetina normálu, svrchní poloha, no a pomalu pouštěj spojku. Nebuď nervózní, prosím tě, uklidni se, nervózní člověk za volant nepatří. Já jsem zvědala, jak nezůstaneš klidný, až ti řekne babička, v jaký situaci zastihla tvoji dceru. Prosím tě, formuluj přesně, na naší dceru, ne? Cože? V jaký situaci zastihla? Tam je Žatecká, tam. Tam je Žatecká. Tam, no. No tak já vím, tam je Žatecká, kluci, tak... Tak jeď dopředu, já nechci dozadu. A jeď plynule. Prosím tě, plynule.